Centra interaktivní výuky, pojem, který má ambici výrazně zasáhnout do rozvoje kvality pražského školství. Společný projekt Magistrátu hlavního města Prahy a Hospodářské komory hlavního města Prahy přinese pražským školám 48 supermoderních učeben, no a pomůže s jejich začleněním do běžné výuky. Projekt takového rozsahu v republice v podstatě nemá obdoby. Zapojená je přitom široká paleta škol od gymnázií přes průmyslové a odborné školy, přes speciální, základní, umělecké až po konzervatoř. No a pořad, na který se díváte, je jakýmsi virtuálním otevřením prvních 4 tříd, které se už podařilo dokončit a předat do užívání první ze zapojených škol. Já proto vítám paní Martinu Malotovou, ředitelku školy pro děti s poruchami zraku. Dobrý den. Dobrý den. Dále pana Romana Pomera, předsedu Hospodářské komory hlavního města Prahy, která je právě partnerem projektu. Dobrý den i vám. Dobrý den. A taky pana Filipa Kuchaře, vedoucího projektového oddělení odboru školství, mládeže a sportu Magistrátu hlavního města Prahy. Vítejte i vy. Dobrý den. Hezké dopoledne. Pane Pomere, je dobře, že jsou zaměstnavatelé právě prostřednictvím komory u takto důležitého kroku na cestě k moderním technologiím? Krásně jste to řekla, je to tak samozřejmě, protože zaměstnavatelé dneska potřebují mít ty řemeslníky, ty český řemeslníky, kteří prostě budou umět tyhle technologie, a zaměstnavatelé vítají, že vlastně celý ten projekt vzniká, protože ty děti nějakým způsobem prostě se můžou skutečně na nových technologiích už učit ty klasická řemesla, ale o tom se asi budeme bavit potom ještě dál. Takže vítáme a těšíme se na to. A zvládají ostatní školy právě přípravu na průmysl 4.0? Zvládají. Prostě tady je důležitý, že já zároveň jsem představitel cechu obkladačů, to znamená, já jsem představitel jednoho jasného řemesla a tady vnímáme, že prostě školy, které chtějí, aby ty mistři byli ty kvalitní, který prostě naučí ty mladí lidi to řemeslo jako takový, a ty zaměstnavatele, když jim dávají ty možnosti, tak prostě skutečně 4.0 se zvládne. Vy z pohledu úředníka nebo úřadu, co vnímáte jako největší úspěch toho projektu? Z pohledu vlastně, nebo ten největší úspěch já vnímám v tom, že se nám podařilo vlastně udržet tu vizi té celé koncepce těch center. Ta byla založená vlastně na 2 základních věcech. To znamená vytvořit opravdu společný prostor pro ty pedagogy, pro ty učitele, který by je propojoval navzájem, a modernizovat to učitelské pracoviště. Pokud se vrátím k tomu společnému prostoru, tam bylo důležité opravdu udržet vlastně neutralitu těch digitálních tříd, aby, jak jste zmínila, byla vlastně použitelná vlastně ve všech typech škol. Jo, nešel kolem toho jazykář nebo nešel kolem toho technik a říkal, tohle třída není pro mě. Naopak viděl ve všech třídách vlastně tu svoji šanci. Proto my vlastně i jak třeba budou představovány tady ty třídy, jsme je nazvali podle barev, takže ty tam hrajou velkou pro nás roli. A snažili jsme se jenom určit, že dvě třídy jsou určené vlastně pro takovýto individuální učení, pro tu podporu prostě a učení podle rychlosti. Druhý 2 jsou vlastně třídy, které budou směrovány vlastně pro to společné tvoření, pro tu skupinovou práci. A co se týká potom vlastně toho druhého cíle, vytvoření vlastně toho vlastně jakoby moderního pracoviště, kde jsme opravdu vytvořit to místo, kde ten učitel bude mít vlastně možnost si splnit jakoukoliv myšlenku, jakýkoliv prostě nápad, vnést do té své výuky nějakou inovaci, nějaký nový prvek za použití moderní techniky. Jakoukoliv myšlenku splnit tedy učitel bude šance i u vás, protože jedno z těch 15 center bude právě ve vaší škole, paní ředitelko. Co vy od něj očekáváte? Ano, jedno z 15 center bude u nás a já se na to strašně těším a většina mých kolegů. Obecně od toho centra očekávám také vlastně nalezení prostoru, kde technologie budou mít své místo, možnost pro základní školy, teda paragrafové nebo speciální, vůbec setkat se s takovými moderními technologiemi, protože ne vždycky ty speciální školy mají k tomu přístup, a je to vlastně opravdu i prostor pro vypuštěný takový kreativity učitelů, protože já už dnes cítím,
chceme spustit centrum od září, že mnoho učitelů se na to těší a vymýšlí různý projekty, různý pracovní postupy, různý protokoly, co tam všechno už budou tvořit. Takže já to vidím vlastně, že to je jednak prostor pro moderní technologie, jednak možnost pro žáky seznámit se s novými technologiemi a jednak taky prostě nový prvek pro vzdělávání ve smyslu podpory kreativity učitelské profese. Děkujeme paní ředitelce Malotové. No a teď se podíváme na pohled dalších 5 ředitelů, kteří na svá centra interaktivní výuky čekají. Tak jsem se konečně dočkal. Psal se rok 1977, bylo zakládané Centrum vědecko-technických informací a v roce 2020 s přesmičkou Center interaktivní výuky jsme dosáhli toho, že konečně máme nejmodernější vybavení moderních učeben 4 na naší škole. Sice to trvalo dlouhou dobu, já už jsem starý kmet, ty mladí nemuseli čekat tak dlouho, ale bez pomoci asi zřizovatele Magistrátu hlavního města Prahy bychom nebyli dneska tam, kde jsme. Využití těch učeben je tak široké a tak multiplikační, že de facto se to dá využít všude, ať se to týká základní škol nebo střední škol, ale protože my jsme škola zaměřená na auta a informatiku, tak samozřejmě centra interaktivní výuky samo sebou nese už jenom v tom názvu to, jakým způsobem to budeme využívat. Uplatnění pro naše žáky, budoucí absolventy je tudíž tak široká, pokud si vezmeme učebnu, která je zaměřená na 3D, pokud si vezmeme učebnu, která je zaměřená na fyziku, přírodní vědy, výuka PASCO, pokud si vezmeme učebnu multimediální, která se dá využít i na všeobecně vzdělávací předměty, nebo učebnu, která má možnost v kombinaci se vším možným využívat i výuku jazyků. Takže použitelnost, využitelnost a hlavně interakce studenta, žáka a de facto využití i toho, co žáci v současné době preferují, jak se rádi učí, tak to sebou tyhle ty učebny všechno nesou. Já si myslím, že to stačí a pokud někdo bude chtít se podívat, jak to vypadá u nás ve škole, jak vypadá živá učebna, nikoliv jenom na snímku nebo na medailonku, tak ho rádi přivítáme a ukážeme mu, jak taková učebna vypadá a jak se v té učebně krásně, radostně, s úsměvem učí. Děkuji. Když jsme před 3-4 lety u nás na Příkopech s některými řediteli a se zástupci zřizovatele vymýšleli koncepci, co by pražské školy potřebovaly, tak jsme ani netušili, že se podaří to, co v rámci CIF už je teďka vidět. Ta naše prvotní myšlenka byla taková, že jsme chtěli, aby v Praze, která nemohla čerpat z různých grantů, bylo podobné vybavení jako v některých regionech České republiky, anebo to, co jsme viděli v zahraničních školách. Snažili jsme se vymyslet koncept, který by byl napříč odborností. To znamená nejenom elektroprůmyslová škola, ale i gymnázia, speciální školy a tak dál potřebují odborné učebny a proto jsme vymysleli koncept těchto 4 krásných učeben. Jsem rád, že i přes různé problémy se nakonec dílo začíná dařit a začínají být vidět výsledky toho, co jsme nejdřív tvořili složitě na papíře, pak na tom pracoval velký tým konstruktérů a v současné době se všichni těšíme, že ve všech školách v Praze postupně budou učebny, které budou umožňovat studium jazyků na úrovni, která odpovídá současným trendům, že to budou učebny, které využijí multimédia tak, jako v současné koronavirové krizi by bylo už třeba dávno mít tyto učebny dopředu, že budeme moct dělat 3D
výuku nejenom na počítači, na invertoru, ale už i konkrétně na skenerech a že ty žáci budou pracovat s tím, s čím se setkávají už dneska běžně v průmyslu. Takže jsem rád, že úsilí všech, kteří se na tom podíleli, vedlo k tomu, co za námi je vidět a že ty učebny budou, doufám, sloužit v plné míře a že přivedou i do škol nové mladé pedagogy, kteří by s těmito technologiemi chtěli pracovat. Mohlo by se zdát, že umělecká škola nejnovější techniku pro svou výuku nepotřebuje. Jsem ředitelkou střední školy a vyšší odborné školy umělecké a řemeslné a myslím si, že i v tomto případě, v případě uměleckých řemesel, dokážeme techniku, která se nám teď v centrech interaktivní výuky nabízí, široce využít. Byla jsem se v minulosti podívat na několika mezinárodních veletrzích výukových technologií a nikdy jsem nedoufala, že něco takového do své školy dostanu také. Jsem velice ráda, že budeme mít možnost využívat nové digitální technologie jak pro projekce, tak pro přípravu uměleckého řemesla, tak pro technické předměty, tak předměty, které souvisí s přírodními vědami. Takže se jenom těšíme, až tuhletu techniku budeme moci používat. Technologie nás obklopují na každém kroku a čím dál více. O školství se vždycky říkalo, že technologicky zaostává za praxí. A já jsem hrozně rád, že instalací 4 učeben v rámci center interaktivní výuky se tato vzdálenost mezi praxí a školstvím zmenšuje, možná dokonce úplně vymazává. Jsem moc rád, že jako gymnázium dostáváme tuto šanci a budeme moci technologie využívat k výuce napříč všemi předměty, jazyky, přírodovědné předměty. Uplatnění najdeme určitě i v humanitních a společenských předmětech a samozřejmě v našem uměleckém oboru tam jistě najdeme využití také. Takže děkuji zřizovateli za možnost zapojení našeho gymnázia do tohoto projektu. Kdybych měl vybrat 2 věci, které jsou pro základní umělecké školy problematické, tak bych řekl, že to je výuka hudební a umělecké teorie, to je vždycky pro umělce trochu oříšek, a pak propojenost uměleckého vzdělávání v hlavním městě Praze. A právě tenhle ten projekt, který se teď chystá, tak vlastně oba tyto problémy řeší, protože učebnu, kterou se chystáme u nás ve škole otevřít, tak ta skutečně umožní učitelům začít se věnovat výuce hudební teorie novými formami a novými metodami. A tím, že zároveň podobná učebna bude i na konzervatoři Jaroslava Ježka, tak vlastně dojde k propojení toho, čemu my říkáme smysluplné 3stupňové umělecké vzdělávání, kdy na sebe navazují základní umělecké školy, střední školy uměleckého směru a vysoké školy. A to myslím, že je v hlavním městě Praze úplně ideální situace. Paní ředitelko, viděli jsme tedy pohled vašich kolegů. Vy máte už konkrétnější plány, ve kterých oblastech bude pro vás tedy CIF přínosem? Máme plány, těšíme se na ně. Prvním přínosem bych chtěla říct to, že, nebo cítím to, že vlastně naše děti, protože jsme škola zaměřená na děti slabozraké, to je asi důležité, takže mnoho našich žáků odchází na odborná učiliště třeba na Vyšehrad, kde bude další interaktivní učebna, takže je to určitá provázanost a spolupráce tedy se středními školami, kterou cítím jako velmi důležitou, protože slabozrací používají technologie dlouhodobě, ale vlastně jejich využití potom v praxi a o tom je vlastně potom ten vývoj a možnost uplatnění na trhu práce. To znamená, že pokud budou mít možnost zahájit výuku s moderními technologiemi na základní škole a postupně ty dovednosti a znalosti využijí potom třeba i ve středním školství, tak se domnívám a myslím si, že nejsem sama, že to jejich uplatnění na trhu práce prostě se samozřejmě tímto může zlepšit. Takže to je jeden z plánů, který je spíš takový obecný.
A další plány máme samozřejmě potom napříč předměty a zařazování některých témat do obsahu učiva. Již když vznikala myšlenka vlastně interaktivní nebo moderní interaktivní učebny, tak už jsme trošičku hovořili o využití robotiky. Byla jsem se podívat také několikrát na veletrhu v zahraničí, jak se využívá robotika i třeba ve speciálních školách a robotiku jsme si osahali, jsme zapojeni i do jiného projektu Polytechnických hnízd, naši žáci tam chodí a chceme robotiku rozjet právě v tomto centru interaktivní výuky, které plánujeme. To je jedna z variant. Obsahem učiva matematiky a informatiky je právě ta robotika. A další přínos nebo plán pro interaktivní učebnu je ten, že bychom rádi zpřístupnili třeba v rámci mikroskopování a přírodních věd, přírodopisu, přírodovědných praktik takový mikrosvět nebo prostě mikroskopování žákům slabozrakým. To znamená, je to náhled do mikrosvěta, ať už pomocí mikroskopů s výstupy na iPady a přes schopnost přenosu přes Wi-Fi na interaktivní displeje, následně třeba potom i na tisk a tak, a nebo potom je zajímavostí také třeba 3D skener, který naskenuje věci a žáci si potom budou výstupem moct vytisknout ten konkrétní prvek z toho mikrosvěta třeba na 3D tiskárně. Takže to si myslím, že jako jim mnohé zpříjemní a vlastně namotivuje pro výuku. Hospodářská komora jakožto partner projektu má na starosti právě tu organizaci budování tříd. Tak jak vypadá harmonogram, kdy se všichni dočkají svých center? Musí se dočkat do 21. května příštího roku. To prostě končí projekt, který musíme ukončit. Trošičku tady by mohlo zaznít, že celý výběrový systém tady té jedné části celého projektu prostě trval možná zbytečně až rok, ale prostě trvalo to. Nakonec jsme to dokázali na Pražské hospodářské komoře udělat. Trošku jsem tam musel já osobně opravdu jako teda říct, tak takhle to prostě bude. Musel jsem rozhodnout, nebylo to jednoduché. Když jsem viděl ty ředitele těch škol, tak jsem šťastný, že jsem to prostě udělal a věřím tomu, že všechno dopadne dobře. A trošičku musím říct, teda, když máme organizaci, ano, trošičku malinko, můžeme říct, že nám pomohl ten koronavir. Je to možná ošklivé, je to prostě špatné, je to celorepublikově jako špatné téma, ale skutečně my jsme na těch školách mohli pracovat a my jsme dokázali první třídy otevřít a z těch 48 je jich prostě pár hotovo, budou další, takže určitě to zvládneme. Individuální práci s žáky a řízenou interakci s pedagogem to bezesporu zvládne učitel v takzvané modré třídě. Dobrý den. Vítám vás v naší rekonstruované digitální stacionární laboratoři, která je určena jak pro klasickou výuku bez použití počítačů, tak i pro výuku, kde ty počítače používáme. V případě použití těch počítačů máme k dispozici systém, který dokáže propojit to učitelské pracoviště, které tady vidíme, je sestaveno ze 2 monitorů a ty pracoviště jednotlivých studentů. V prvé řadě na tom učitelském pracovišti já tady zatím promítám jenom nějaké klíče a to jenom na ukázku, abych mohl demonstrovat to, že například mohu všem studentům na jejich monitory přeposlat to, co učitel promítá. Takže v tuto chvíli všichni studenti by měli vidět učitelovu plochu. V okamžiku, kdy nějaký student bude chtít jakousi interakci s učitelem, tak má možnost se přihlásit. Ten učitel to samozřejmě tady uvidí. Vidím tady blikající ručičku, takže já si mohu svůj učitelský počítač prezentovat pouze tomu studentovi a naopak studentský počítač můžu zobrazit sám sobě. Na ten studentský počítač můžu i ovládat, což znamená, že mohu pomoci studentovi v nějaké situaci, kdy se třeba zasekl, kdy už neví jak dál.
Kromě toho mohu se studentem otevřít jednoduchou komunikaci, ve které posílám nějaký text tomu studentovi. Student mi může stejným textovým způsobem odpovědět. V případě použití této učebny dejme tomu jiným způsobem, máme k dispozici i tady sluchátka na hlavní soupravu, takže se studentem je možno navázat komunikaci i audio, kdy vlastně všichni ostatní studenti mohou poslouchat či pracovat na nějakém svém úkolu a s tímto studentem učitel může rozmlouvat. Je-li vyžadována od učitele nějaká aktivita od studentů, už zmínil jsem to, že studenti se mohou přihlásit, pakliže učitel vyžaduje, aby studenti mu věnovali pozornost, tak je možno zčernat všechny monitory. Za předpokladu samozřejmě, že to je správně přepnuto. A samozřejmě učitel může poslat všem studentům nějaký textový vzkaz. Takže to je, co se týká té podpory systému k učiteli a ke studentům. V případě, že bude více studentů nebo požadavek na více počítačů, tak je samozřejmě možné učebnu rozšířit o další počítačová místa. A samozřejmě i tato místa se zobrazí učiteli v tom jeho ovládacím pultíku. Z mé strany asi všechno. Děkuji za pozornost. My děkujeme za představení Modré třídy. Pane kuchaři, co vy na ní? Mě těší, že se panu učiteli v tom líbí. Samozřejmě nějak jsme to neorganizovali, řekli jsme učitelům, který v těchto učebnách vlastně bez jakéhokoliv školení ze zvědavosti vlastně už týden se pohybují a bádají, takže neznají všechny její vlastně výhody a vše, co může přinést. Ale líbí se mi prostě a beru to jako zpětnou evaluaci to nadšení, s kterým se do toho vrhli a baví je to. My jsme tam samozřejmě viděli, jak se zmiňoval, to učitelské pracoviště. Samozřejmě není tam všechno, nebo tam všechno ještě vstřebáno panem učitelem, mluvil tam o vizualizéru, ale ten vizualizér zase jsme řešili tak, aby byl vlastně co nejmodernější, aby vlastně byl už ve formátu vlastně mobilního zařízení, to znamená, nemusí to dítě, když se něco mu povede nebo něco dělá a učitel to chce s ostatníma sdílet, nemusí si to nosit od žáka ke katedře a zpátky, ale vlastně s tím zařízením, s tím vizualizérem může přijít k tomu dítěti a ostatním ho promítnout. Ten vizualizér má další výhodu, že vlastně funguje i jako webkamera, která zvláště v tomhle období, a doufejme teda, i když bych si námo nepřál, aby přišlo, ale možný a predikuju, že přijde třeba obdobná věc, tak může fungovat jako vysílání, jako vysílač, protože je tam zabudovaná jak kamera, tak je tam i mikrofon, takže můžou ho používat i na to dálkové vzdělávání. Pan učitel se zaměřil na interaktivní tabule, ale má tam další novinky, na které ještě třeba vůbec není zvyky, a to je vlastně digitální tabule. To znamená tabule, na kterou sice píší jako na normální tabuli, na kterou jsou zvyklí, ale vlastně ona okamžitě mu digitalizuje ten text, takže nejenom, že mu to zůstává uložený vlastně to, co napsal, ale on vlastně i zároveň z této tabule může rovnou ten text sdílet zase s nemocnýma dětma nebo s dětma, který nemůžou být ve škole na jejich chytrá zařízení a můžou vlastně interaktivně pracovat a vlastně k dispozici tam má vlastně ještě navíc třetí displej digitální, který tam byl vidět vzadu na kolečkách, takže opravdu má 3 prezenční plochy, má katedru, která pak je zajímavá, to uvidíme i v dalších stupech do tříd, vlastně je stejná pro všechny 4 třídy, ačkoliv jsou různě vybavený a mají odlišné poslání, a to byla ta naše snaha vlastně, aby se toho ty učitelé nebáli, aby prostě to jejich pracoviště bylo vybavené stejně.
ať mám jakoukoliv učebnu, to znamená, můžu do individualizované učebny v rámci češtiny jít, učit diktát, gramatiku a můžu pak do nějaké učebny, která zase přímo láká k té společné a týmové práci, tak tam jít dělat literaturu nebo nějakou dramatickou výchovu. A to bylo naším úkolem, aby i vlastně ta škola, když bude mít ty 4 učebny, aby ten učitel přemýšlel vlastně, do jakých předmětů a jakýma aktivitama to zařadit. Nemusí ten svůj předmět držet v jedné učebně, ale může prostě 1 hodinu učit v jedné učebně, v druhé hodině jít do jiné učebny, aby opravdu zase co nejlíp využil tu potřebu toho svého poslání vzdělávat ty děti a bylo to pro ně co nejpřínosnější. Vy jste to teď pojmenoval, to klíčové, týmová práce. Ostatně ona práce v týmech právě na projektových úkolech má specifické nároky a přesně pro takovou činnost jsou vymyšleny zelené třídy. Nyní se nacházíme v naší zelené mobilní laboratoři, která je věnována výuce přírodovědných a technických předmětů. Já vás tady teďka provedu a ukážu vám, že vlastně téhleté třídě jsme se snažili, aby došlo naplnění z toho anglického akronymu, který mi tady svítí vepředu na té interaktivní tabuli. To je to Science, Technology, Engineering a Mathematics. Jedná se v podstatě o takový dneska relativně moderní trend, kdy se nesnažíme vyučovat izolovaně jednotlivé přírodovědné a technické disciplíny, ale snažíme se, aby žáci získali jaksi představu, že v tom světě vědy a techniky všechno souvisí se vším. V první vlastně polovině téhleté třídy je vystavena ukázka přírodovědných čidel a senzorů, které slouží na sběr dat a jejich následnou analýzu. Vlastně vidíte zde představitele fyzikálních, chemických a biologických senzorů, které vlastně umožňují realizovat pokus s tím, že ten pokus vlastně, nebo ta data z toho pokusu jsou v reálném čase studenty sledována a posléze můžou být třeba i analyzována. Jako příklad takové práce nám tady předvede studentka, která vlastně jako jednoduchý, úplně nejjednodušší, říkejme tomu pokus, nám tady vlastně bude demonstrovat, kdy vlastní silou tady pomocí ručního generátoru vytvoří elektrické napětí a vlastně v grafu může v reálném čase sledovat, jaké volty aktuálně vlastně jako pomocí toho generátorku vytváří. No a stejný princip, úplně vlastně stejně vypadá měření napříč všemi přírodovědnými předměty, takže vedle fyzikálních čidel jsou v této mobilní laboratoři také čidla chemická a biologická a dokonce jsou tady i čidla, která se dají dobře využít pro environmentální výzkum, takže ku příkladu tady můžeme vytáhnout třeba zástupce z těch biologických čidel, kde děti se nemusí dokonce těmi experimenty vázat ani na tuhletu laboratoř, ale můžou třeba vyrazit i ven a měřit koncentraci oxidu uhličitého v okolí školy anebo parametry počasí, které zrovna v okolí školy vládne. Když vlastně se teďka podíváme na druhou část té učebny, tak bychom chtěli tím ukázat, že tu část science, tu část těch přírodních věd, tedy nechápeme jako izolovanou od dalších aplikací a vlastně v té druhé polovině je ukázka
nějakých automatizačních systémů. Jsou tady ukázány žákovské práce s programováním Arduina a Microbitů a vlastně tady je hezky vidět, že děti mohou v rámci vlastně téhleté učebny pochopit jednak, jak jsou v reálném světě data získávána, ale i jak s nimi potom můžeme pracovat v nějakým dalším programátorským, automatizačním nebo obecně inženýrským procesu. Tak to, co jste tady viděli, je samozřejmě jenom malinká ochutnávka toho všeho, co můžete v téhleté učebně realizovat. Snažili jsme se vám jenom v rychlosti nastínit, jaké jsou možnosti této mobilní učebny, ale to, vlastně, co se tady bude odehrávat, tak to už nakonec bude záležet na místních učitelích a na jejich šikovných studentech a žácích. Takže děkuju. My taky děkujeme. Paní ředitelko, jak vlastně důležité jsou technologie právě u výuky žáků se specifickými poruchami nebo potřebami, řekněme? Ano. Konkrétně pokud mohu hovořit za pedagogiku slabozrakých žáků, tak tam historicky technologie hrály vlastně první místo, protože jednak se teda zvětšovaly texty třeba, což úplně technologicky stačilo mít kopírku a zvětšily se texty, ale nebylo to až tak jednoduché kvůli rozpětí a kvůli prostě přesnosti třeba toho fontu. Ale později potom, nebo pokud zrakové postižení je třeba hlubší, tak nastupovaly různé kamerové lupy, digitální kamerové lupy, které vlastně pomáhají těmto dětem zvětšit text a vůbec jako usnadnit přístup k informacím. Takže to je asi zásadní. Každé dítě má, nebo dítě slabozraké má většinou vybranou už svoji pomůcku, kompenzační, digitální, technologickou pomůcku, která mu ten přístup k informacím usnadňuje, ale nemá, nebo většinou se domnívám, že nemá možnost vyzkoušet mnoho dalších výrobků, věcí, technologií, které by mu právě pomohly získávat rychleji informace prostě z okolního světa. To znamená, že chci se dostat tam, že v této učebně budou technologie, které teda se připravují, ale chceme to provázat i s technologiemi již zavedenými, konkrétně určenými pro děti slabozraké. Ptala jste se na děti se speciálními potřebami v naší škole, nebo vím, že prostě jsou žáci ve speciálních školách třeba s kombinací postižení, kdy u nás na prvním stupni děti v kombinaci zrakový problém nebo spasticita, nějaká paréza ve smyslu dětské mozkové obrny, se velmi dobře učí na určitých přístrojích nazvaných třeba all-in-one, kdy jsou to velké desky, touchpady vlastně, na kterých vyvozují písmena, nebo na interaktivních displejích vyvozují písmena, doplňují věci. Ty all-in-one konkrétně jsou polohovatelné, dají se vzít, když dítě relaxuje třeba na koberci, takže dají se využívat i na přestávky, takže je to prostě vynikající. Prakticky na tom prvním stupni u nás mají zastoupení i digitální kamerové lupy, které sice nejsou výbavou tady interaktivních center, nicméně dají se připojit na iPady, dají se připojit na ty all-in-one a prostě funguje to úžasně. Jo. Toť teda první stupeň. Otázka na magistrát hlavního města Prahy. Teď tedy má pražské školství k dispozici vybavení, které jim poskytne špičkové pracoviště. Co bude dál? Teď přijde to nejdůležitější. A jak zmínil v předcházejícím příspěvku pan učitel, teď to bude záležet na těch učitelích. Jak se zmínil na začátku, chtěli jsme vytvořit a domnívám se, že se nám podařilo vytvořit opravdu digitální třídy pro všechny. Máme zelené, viděli jsme modré, zelené, uvidíme ještě červenou a žlutou. Jsou to třídy, kde každý učitel může najít svoji šanci a vlastně po proškolení tyhle naše vlastně centra budou mít první úkol začít vlastně zjišťovat, do jakého předmětu a aby to bylo efektivní pro tu výuku, jak ho zařadit, jakou technologii. Jo, my už vlastně v rámci pracovních týmů a hledání s řediteli a učiteli, už když jsme sledovali na různých výstavách a na různých školách technologie, tak jsem viděl i tu různorodost učitelů stejného předmětu,
jak říkal, mně by se líbila tahle technologie Praziky a mě tahle. Jo? A to jim teď umožňuje. A bude to velmi zajímavý pozorovat a budou z toho vytvářet vlastně metodicky i pro výstupy pro kolegy vlastně, jaký vlastně technologii, jakou třídu, pro jaký předmět a jakou aktivitu využili. A pak vlastně po nějakým obdobích 2-3 měsíců je čeká vlastně další aktivity, kdy se začne naplňovat vlastně ten smysl, ten cíl vlastně těchto tříd, které jsou zcela záměrně pojmenovaný, že jsou to centra a stanou se centrama toho sdílení, aby opravdu mohli vlastně se scházet s učitelma z ostatních škol, motivovat, ukazovat jim technologie. Chápu, že ty peníze jsou vždycky bohužel až na prvním místě a že ne vždy bude šance pro tu danou školu si vybudovat hned 4 učebny, ale tady prostě budou mít možnost si přijít, vyzkoušet a dohodnout se, která třeba z učebna je pro ně ta nejzajímavější pro tu výuku jejich ve škole a kterou by měli upřednostnit a třeba zpomalu si to vybudovat. Takže opravdu bude to centrum toho sdílení, toho setkávání učitelů a proto jsem šíleně rád, že se nám vlastně podařilo udělat všechny vlastně ve všech centrách ty učebny stejný, že opravdu se můžou setkávat z různých typů škol, mezipředmětově, v rámci předmětu učitele a vlastně mají to společné téma. Mají vlastně ty společné třídy, o kterých se budou bavit a budou vědět, že se baví o těch stejných třídách. Sám jste to před chvílí řekl, máme ještě červenou a žlutou, tak pojďme postupně. Ty červené jsou postaveny v duchu 3D, víc v následujícím příspěvku. Tak já vás tady vítám v naší 3D odborné učebně a v krátkosti vám ji představím. Máme zde 16 pracovních stanic, kde studenti mohou různě realizovat zadané úlohy. Například toto je 3D fluidní animace, která se většinou využívá ve filmu. Každá ta pracovní stanice má svoji otočnou desku, na kterou lze umístit reálný předmět. A v softwaru poté probíhá digitalizace toho předmětu. A ten digitalizovaný předmět se dá následně rovnou poslat na 3D tiskárnu, kde vlastně student si ten předmět pak může vytisknout. Tady student realizuje momentálně úlohu na střih videa, kde vlastně střihá a dává video dohromady. V balíku od Adobe nepoužíváme pouze Adobe Premiere, ale i také Photoshop, kde následně studenti upravují různé fotografie a tvoří například retuš. Zde můžeme vidět simulace rigidních těles, kde vlastně studentka má tady nějaký 3D model, který se skládá a rozpadá dohromady. Následně zde máme i program DaVinci, ve kterém probíhá retiming a kolorování. Zde můžeme vidět technickou vizualizaci, která je realizovaná v CADu a je momentálně vyexportována do programu Blender. No a ani učitelé s touto technikou nezůstávají pozadu. Mají například možnost 2 monitorů a chytré interaktivní tabule. Pane Pomere, proč se vlastně Pražská hospodářská komora tak intenzivně zaměřuje na vzdělávání? Vy věříte tomu, že se to může nějak zásadně promítnout skutečně do trhu práce, konkrétní pomoci zaměstnavatelům? Určitě to tak bude. A Pražská hospodářská komora, nebo celá hospodářská komora, aby to nevyznělo, že jenom Praha. Teď jsme na
půdě Prahy, pražský magistrát s Pražskou hospodářskou komorou dělá tuto činnost, takže i republikově jsou další komory regionální, které dělají podobné věci a dávají dohromady. Ale já bych na to asi chtěl říct to vzdělávání takovou důležitou otázku, že toto, co tady vidíme, to je taková ta třešnička toho středního školství pro ty děti, kteří tady budou završovat své učební studium. Já sám těch 10-15 let prostě bojuju za to, aby se do základních škol vrátily dílny, protože dětem chybí práce rukama. Dědečkové už nepracují těma rukama, tatínkové vůbec nevědí, co je šroubovák, jaký jsou druhy klešťů. To znamená, kdysi dávno jsem ještě bojoval za to, aby prostě MŠMT nějakým způsobem vrátilo do základních škol dílny. Uvědomuju si, když se to povede, tak to nebude nikdo učit na ty základní škole. To znamená, my tady představujeme dneska projekt CIVka, ale my s magistrátem ten projekt máme, dá se říct, dvojnásobnej. Jsou tam další 2, 3, 4 aktivity, které už se zaměřují právě jako na ty nižší stupně. To znamená, máme tam projekt Polytech Bus, to vlastně vyjíždějí lidi, fachmani do mateřských školek, do základních škol 1., 2. stupně, kde ty děti se vlastně učí dělat s tím kladívkem, dělat s těma kleštěma, poznávají ten pong, to je prostě taky jedna důležitá část. Pak tam je druhá část, která je, že vlastně na mnoha těch středních školách, které tady byly zmiňovaný, a ještě na DDMkách, mám pocit, že je to 28 míst v České republice, kam v rámci výuky více jak 80 základních škol dochází na takzvanou polytechnickou výchovu. To je dneska modernější pojem než dřív pracovní výchova, kterou jsme měli na vyšší, když jsem já chodil na základní školu, tak se prostě snažíme jako celkově tohle dělat. To znamená, snaha je, aby ta maminka už tím to dítě, říkám maminka úmyslně, protože maminka většinou rozhoduje o budoucnosti toho jejího chlapečka, holčičky, tak aby vlastně zjistila, že umí pracovat rukama, že to není jenom s tím mobilem. A vlastně tady je ta třešnička, že teda na základní škole chodí na polytechnická hnízda a tady na těch školách, a tady je vlastně fantazie, že v tom je zapojené i to gymnázium a ty další umělecké školy, že i vlastně si uvědomíme, že i přes to gymnázium, když půjde ten člověk nebo to dítě chtít dělat toho stomatologa, tak ten musí sakra umět těma rukama pracovat. To znamená, ty základní školy práci rukama nedělají, a je to výborný, že gymnázium jim připraví tyhle věci a pak na ty vysoké škole už těm rukama něco bude dělat a může být výborný stomatolog. Takže vzdělávání jasně ano. Prozatím Roman Pomer za Hospodářskou komoru. Děkuji. No a my jdeme představit poslední žlutou třídu. Míříme tam živě, přivítají nás paní ředitelka Marcela Davídková z Vyšší odborné školy a střední školy elektrotechniky, multimédií a informatiky a taky paní Marcela Mertinová, odborná garantka projektu ICAP, v rámci kterého se právě centra budují. Paní ředitelku, můžete tady představit koncept žluté třídy? Určitě ano, dobrý den, jednak zdravím do studia, jednak zdravím všechny mé předřečníky a možná než představím koncept žluté třídy, budu na některá hezká slova reagovat. Například na moje kolegy, předřečníky, ředitele, pana ředitele Stárka, který říká, jak se projekt chystá, tak my už jsme dál, my už máme zrealizovaný a to, co za chvíli uvidíte, tak v této naší učebně už se aktuálně teď v tuto chvíli maturantky připravují na jejich velký den, takže v rámci konzultací už pracují. Paní ředitelka Purvichová, která mluvila o smyslu využití v uměleckých školách, tak právě v této učebně přesně uvidíte to nádherné propojení techniky, grafiky a toho krásného umění. Samozřejmě zdravím pány ředitele Kodada, Vodla a Kašpara, protože tam i naše obory jsou elektrotechnické a IT, kybernetická bezpečnost a všechny učebny, které my máme vybudovány, tak se úžasně hodí. Samozřejmě musím reagovat i na chat, který tady teda přitečtu, a to je na pana Neumajera, který se ptá, jestli učitelé humanitních předmětů, jestli na to učitelé jsou připraveni. My učebny používáme opravdu velmi krátkou dobu a zatím jsme se nesetkali s tím, že by byl problém. Ti, kdo nejsou v tu danou chvíli úplně v obraze, tak ale během 1 hodiny, během 2 hodin, během proškolení se vlastními kolegy, kamarády se dostávají do situace, kdy o učebny je velký zájem. Takže to je z mého pohledu
obrovský benefit, strašná přidaná hodnota. Já budu mluvit za moji školu, takže velmi děkuji zřizovateli. A ten benefit a to, že jsme první, mě tedy jenom nutí k tomu, abych velmi poděkovala, abych se tady trochu dnula pýchou. Takže teď vám akorát ukážeme, jak tato učebna vypadá, co je tady. Takže učitelské pracoviště, které je standardní ve všech učebnách, které už jste měli možnost zhlédnout předtím. Máme tady dokovací stanici na all-in-one, o kterých mluvila paní ředitelka Malotová ve studiu. A ty už potom tady i vidíte, jak studentky na nich pracují. Celá učebna, tak jak to máme my v tuto chvíli koncipováno, jedna polovina je koncipována na frontální výuku s počítači, ale druhá je už přímo předpřipravena na takové ty volné aktivity, diskuzní aktivity. Jestli tady bude probíhat konzultace nebo komunikace v cizím jazyce, v českém jazyce, prezentační dovednosti. My v tuto chvíli plánujeme právě díky koronavirové nákaze a uzavření škol jsme bohužel museli opustit několik mezinárodních výjezdů do španělské Barcelony a na Slovensko, takže my tady v příštím týdnu budeme mít velkou online konferenci právě se španělskou Barcelonou. Jinak, když se podíváte po učebně, tak je tady dostatek úložných prostor, je tady opravdu prostor připravený tak, abychom mohli postavit třeba i ty umělecké malířské stojany, které potom jaksi zaplní tuhletu část prostoru. Za mě v tuto chvíli možná všechno, možná nechám potom prostor na dotazy, ale předala bych slovo paní inženýrce Martinové. Jsem velmi ráda, že nás navštívila, takže předávám. Pěkně, paní ředitelko, dobrý den, dámy a pánové, dobrý den všichni, kdo nás právě sledujete. Je vás 65, takže jsme moc rádi i za vaše komentáře, i za to, že jste s námi a že povíte o našem dnešním přenosu svým dalším kolegům, protože to, co si tady momentálně představujeme, je opravdu, dovolím si říct, snem každého pedagoga, který chce jít s dobou a který si uvědomuje, že právě doba těžká, která teď proběhla, kterou máme za sebou, doba koronavirová, ukázala, jak je IT vzdělání nebo IT výbava velmi důležitá. Já bych však chtěla spíše děkovat. Jsem tady jako pracovnice bývalého Národního ústavu pro vzdělávání, dneska Národního pedagogického institutu, a chci zavzpomínat na dobu, kdy vlastně myšlenka vznikla. To dnes ještě nikdo nezmínil. Vlastně před 4 lety se začala parta šikovných lidí bavit o tom, jak by toto obrovské úžasné dílo, které dneska představujete, mělo vzniknout. A na jejich cestě je provázeli kromě krajského akčního plánu a týmu tohoto projektu, kterému bych chtěla touto cestou taky poděkovat, protože jejich úloha je nezastupitelná, patří k těmto lidem pan Kuchař, který dneska zde je jako reprezentant, ale chtěla bych také připomenout, že spolupráce spočívala a spočívá ve spolupráci s naším projektem PCAP, který znamená podporu krajského akčního plánování a zároveň tedy potom tyto aktivity byly realizovány, jsou realizovány. Dneska tím, koho tady reprezentuje tedy pan předseda Pomer, a to je implementace krajského akčního plánu hospodářskou komorou. A tam ještě dovolte připomenout osobnost pana Davida Janoty, který je manažerem projektu, který tady s námi dneska není, ale který si to poděkování také moc zaslouží. Děkuji všem kolegům z projektu PCAP, kteří pracují ve všech intervencích, nejenom v intervenci polytechnické vzdělávání, protože právě jejich činnost v těchto dalších intervencích, jako jsou gramotnosti, jako je
jako je podnikavost, jako je spolupráce s podnikateli, tak tyto intervence také mohou být v tomto úžasném technickém prostředí realizovány. Děkuji také všem našim pánům ředitelům a paní ředitelce odboru školství, protože bez jejich spolupráce a bez jejich nadšení by všechny ty složité administrativní procesy nebyly zvládnuty. Pěkný den, dámy a pánové. My děkujeme dvěma dámám, dvěma Marcelám, tedy do žluté třídy, za její představení. No a možná na závěr, mí hosté, co byste popřáli pražskému školství? Martina Malotová, ředitelka školy pro děti s poruchami zraku. Co bych popřála pražskému školství? Tak pražskému školství přeju moderní školství a fungující školství. A řekla bych, že asi velmi důležité školství pro všechny. Bez ohledu na to, jestli má někdo speciální potřeby nebo ne. A to si myslím, že se děje, takže já bych popřála jen tak dál. A také bych chtěla touto cestou poděkovat, protože si myslím, že to moderní školství se takhle krásně dá naplnit. A je to nutné pro rozvoj vlastně kreativity těch učitelů, o které jsem mluvila na začátku. Roman Pomer, předseda Hospodářské komory hlavního města Prahy. Pražskému školství. Já bych možná popřál nám všem, aby prostě pražské školství produkovalo co nejvíc absolventů, kteří pro nás budou vyrábět tu práci, které nám budou chybět. To znamená, tady by mělo zaznít, že já jsem hlavně představitel takových těch klasických řemesel. Obkladač, podlahář, malíř, ten instalatér, topenář, kominík, kamnář. I tyto řemesla je potřeba prostě dávat opravdu na úroveň všech dalších profesí, o kterých to tady zaznívá. A důležitý je, že v celém tom projektu a v celé té myšlence jsou takzvané bejvalé učňáky. Já říkám sválně takzvané bejvalé učňáky, protože ta naše veřejnost se dívala, ty maminky, který jsem už zmínil, se na to dívají, přece já toho chlapečka nedám na ten učňák. Ale všichni budeme potřebovat doma obkladače, malíře a tak dále. Můžeme o tom debatovat hodinu, jak je těžké tohoto dobrého člověka sehnat, toho řemeslníka. A tady je potřeba prostě té veřejnosti dát najevo, že to pražské školství na těch všech školách i těma gymnáziama a těma bývalýma učňákama, oni tam některé zazněli, myslím, že když řeknu, že bývalý učňák je pana Vorla, který byl jako první ty automechanici, to je prostě, který se skutečně vybudoval z učňáku na střední školu jako takovou, takže tam ty maminky mají dávat ty děti a ty děti, ty absolventi budou pro nás pracovat tu krásnou práci. Filip Kuchař, vedoucí projektového oddělení odboru školství, mládeže a sportu Magistrátu hlavního města Prahy. Tak projekt, jak když zmínil pan předseda Pomr, implementace KAP 1 za rok končí. Já jsem hrozně rád, že našim školám se podařilo nejenom tyto učebny, které teď se začnou dobudovávat, ale získali i supermoderní učebny, jak ji zmínil pan předseda, na polytechnické vzdělávání v rámci toho projektu. A já bych prostě popřál, neboť v navazujícím projektu Praha směruje to na svou novou instituci, Pražský inovační institut, aby vlastně i oni šli v těch šlépích a podpořili vlastně to kvalitní vybavování do všech škol, protože já vždycky se snažím, aby každý dítě v té škole, a to nám všem vlastně i pedagogům, i zřizovateli o to jde, aby každý dítě dosáhlo na takovýhle podmínky k tomu vzdělávání, aby všechny ty děti měly vlastně tu stejnou šanci vlastně v tom životě uspět s takovýmhle podmínkama. Takže prostě já jenom popřeju teda pak těm, kdo po nás vezmou to břímě za rok, aby opravdu těm školám maximálně vlastně pomohli a podpořili v tom vybavování a opravdu se to dostalo co do nejvíc škol, aby i ty učitelé prostě, protože i těm jde v první řadě o to, aby ty jejich děti v těch třídách uspěly a byli v životě úspěšní a měli sami ze sebe radost, aby prostě měli k tomu ty správné podmínky vlastně pro ten jejich poslání. Já děkuji vám všem za účast na tom projektu i za jeho představení. Děkuji vám. My děkujeme. Taky děkujeme. Ostatně zaznělo to už na začátku. Centra interaktivní výuky, to je pojem, který má ambici výrazně zasáhnout právě do rozvoje kvality pražského školství. No a my doufáme, že se nám tímto pořadem podařilo vám je přiblížit. Naschledanou.